My se díváme na Dota Carnage 2 playoff, druhý kolo lower bracketu, hrajou se BO1. V prvním zápase tohoto druhého kola lower bracketu se utkají Ceckáči a tým Blacking Bar. Ceckáči kvůli tomu, že Čechy má prostě stack 4 týpků k němu, se kterým je připravený vyhrát. Blacking Bar s Myškem a Tulexem. No, uvidíme. We will see. Okay. To je BO1. Je to BO1. Je to náhlá smrt. Což pro nás znamená, že tímhle s tím zápasem se s jedním z těch týmů rozloučíme na tomto turnaji. A druhý bude pokračovat do dalšího zápasu, kde se rozloučíme buď s tím týmem, který teď postoupí, nebo s tím týmem, který ho dostane. Toť otázka. Tož bude který tým, DJ? Kámo, teď nevím, jestli ve třetím kolu. No, to bude buď to tým Erinnes, anebo Majestic Lions, kteří budou hrát tu druhou BO1 tohohle klalu v bracketu. Tak, což znamená, to... buď to tým kolem Sehnu Erinnes, anebo tým kolem Johnnyho Kryptona, Majestic Lions. Abych to doplnil. Takže, máme zase u první bany, chtěl říct? Ano, přesně jsem chtěl říct. Není tam nic překvapivého, je tam Lifestealer, Phoenix, Alchemista a Disruptor. To není úplně standardní ban, ale evidentně tyhle ty týmy se asi úplně, nebo asi trošku minimálně znají, nebo se aspoň trošku sledují a vědí, že Disruptor je něčí možná signature hero, anebo mají vlastní strategii, kterou může zhatit pouze a jedině Disruptor. Tak změna toho patternu proti tomu předcházejícímu zápasu je v tom, že... V každém zápasu, ne, Disruptor. Byl tam piklej, no, protože vždycky se tam probojoval, byl tam Faceless v těch banech, preferovaný. Hej, kámo, OK, combo Faceless Voker. To byl možná důvod, proč místo Disruptora byl banovaný Faceless Void, aby si to nemohl takhle jako popikovat, takzvaně. No, tak ještě uvidíme, třeba Blacking Bar mají vlastní strategii. Hej, pletu se, ale tohle bude Čechyho Voker. Jo. Já nebo já nevím, ale bych si řekl pravdu, tak ne. Tak jak? Já nevím. A kdo to má vidět, když ne ty DJ? Já nemůžu to vědět, prostě, protože prostě zapomínám. To se mi nechce věřit. Ty můžeš na něco zapomenout. Já třeba... ne nic, to bych tady nerozmazával. Dostali jsme se zbytečně daleko od té doty. Každopádně, co teď? Nějaký... Counterpick? Já jako teďka, když to teda už je takhle rozklohněný, jo, tak by si mohli vzít třeba Dead Propetku. No, vidíš? Ty máš dneska ale štěstí, DJ. Co? Jen co je pravda. Kámo, abych... Já bych to nepodceňoval. Ty tu dotu náhodou nesleduješ někde. Náhodou jo. Ale tajím to především. Zvlášť když jdou třeba Sprint Breaker a Sláďou. Budou kuci banama dál. Hej kámo. Oracle. Jako abych řekl pravdu, tak já u Blacking Baru vlastně si nejsem jistý, kdo hraje jakou roli. Protože nám se v těch zápasech, co jsme streamovali, tak se nám nějak vyhejbali. Hej, tady jde nějaký strašný závodník venku. Kdyby diváci slyšeli tu formuli, co tam na pozadí se odehrává, tak to... To slyšeli, je. Když jsem to slyšel, jak to museli slyšet i oni. Je to dost pravděpodobný. Zapanovali Autobota. To jo. A je tak jako... OK. Sice k tomuhle kombičku pořád jako ke kombičku Voker Face si můžeš klidně vzít jako Slarka, kámo, který to tam pak posvačí ty týpky, co to přežijou, nebo ty týpky, co jsou mimo tu chronosféru, jako. Nejsi k tomu vzít klidně Gyrokoptéru, když chceš kombit s něčím dalším plošným, ale Gyrokoptéra prostě nebo úplně oblíbený jako hrdina. Můžeš si do toho vzít klidně jako drovku. Můžeš za to opikovat kombo s vysáží, ale...
To asi taky neuvidíme. To měli hodně zajímavou dotu. My jsme viděli, no. Hej, Slardar, jo, já to vím, co ještě bylo to, ta druhý slot místo na X a Alchemistu, prostě Slardara, ty týmy jako, a teď si můžeme říct, že přijdem na řadu offlinky, nebo minimálně offlinka, B, Blacking Baru a, no, ale pravda, Slardar, protože tomu Facelessovi už, jak ta iniciace, pokud neskočí na to Facelesse, tak ta counter iniciace není tak epická, no, protože do té chronosféry ten stun nezakástíš. To je pravda. Teďka cítím, Blacking Bar překvapí a piknou Enigmu jako čtvrtý pik. Hmm. Asi ne. Jako Láďa predikoval, že Enigma v 667 se stane mocnou, nebo v 687, pardon, tak vymizela. Nestalo se tak. No, ono to byla taková ta enigma, která se kastila dvě blagovy za hru, ať ten tým vyhrál nebo prohrál, že se ukázalo, že OK, sice má jiný přednosti, ale do dnešní rychlé hry úplně toho lesáka nepotřebuješ, no. Hej, Srnka, proč? Kde Srnka? To Srnka, to se vůbec nepiklo a nebenuje, on s poslední dobou, nebo aspoň... Ne, no. Aspoň včera. To je jako legitimní lesák. A kde Doom? Jo. Tak jsi se vždycky trefoval, to je tak trošku mimo. Hej, tak... OK. Crystal Maidenka. Nice druhý support. Neúplně standardní, ale... Víš co, tahle blondýna, to je... Ta ti v týmu prospěje vždycky. Je určitě šikovná, už jenom kvůli svý pasivce. To dává obrovskou možnosti tomu týmu, když máš ten mana regen najednou větší, než máš normálně. Tomu jinému krovi se to určitě hodí. Jak do té laning fáze, potom je v pozdější části, když už mají tu pasivku na čtyřce a všímají tý many víc než dost, takže máš ještě velký mana pool potom, tak je to luxus. V těch pozdějších fází pak vytáhuješ Učko s Aghanimem kombiný se svou chronosférou. V refresheru. No blbý je, že Krista Maidenka channeling ultimátka asi nebude úplně prioritizovaná, protože jak ten stalker, tak tady propetka, tak ten Lion by mohli zrušit. A postaví Agáča Blackingburn, kašle se na Vardia, na všechny tyhle kraviny, který ten tým rozhodně nepotřebuje. Rozjede to ve velkým. Holka jedna blondětá. Víš. No, nice. Teď... Jsme teda dva supporty. Mějte, zbývá jim ten carry. Tohle je dobrý, protože díky tomu... Já vlastně nevím, proč nepikli tu Vanquish Spiritku v tom minulém piku Blacking Baři. Protože to jako reálně ti může, když se ti stane, že ti Faces zavře někoho v chronosféře, tak pořád máš šanci ubytovat Vanquish Spiritku, která ještě po smrti jim sníží aurou damage všem, takže tu chceš ubytovat. A je došlo na Slardera. Tam je ten Slarder, takže na obou stranách nám chybí kerička. Uvidíme, co se teď navzájem zabanujou a co nám tam teď vlastně zbyde. Čeho se teď asi nejvíce obávají ty skáči? Já tak přemýšlím. Tak... Slark... Juggernaut? Juggernaut bitch. No... Je pravda, že ten by mohl... Drovka. Teď přemýšlím, já jsem o drovce, nevím, jestli jsem na něj jenom myslel, nebo jsem o ní mluvil. Na začátku toho piku asi ne, asi jsem na něj jenom myslel. Myslel. Pořád podle mě třeba... Hej, Magic Man. Ale Magic Man, já bych zase skáče piknul Slarka nebo Magic Man. Fakt, bez prdele. Jo,
Já nevím, jestli chceš Magicmana proti Dead Prophetsa, Nightstalkerovi a Leonovi. Ej, kámo, máš kámoši, co tě podrží. No, ale nevím, jestli chceš Magicmana proti Chaos Knightovi. Ale proti Chaos Knightovi nechceš nic. Hej, abych si pořád věřil, že to s tím Slarkem posekáš. Vylík? Hej, počkej, Vylík, ten hrál včera jenom na Kerry. Já už jsem jako jednou byl, už jsem i v té, hej, ale Miran na Kerry actually, ta by mohla jako fungovat. Hej, teda. Starorblade, to všem. OK. To bude zajímavá hra. Tam teror. Hej, Terrorblade, to bude mít dost složitý. To ceckáčem přijde, že mají trošku skvěšitý. No moje. Ale zase tam mají toho Voida, který tam může udělat nějakou hezkou instalaci, když se to povede, jak bys to mohl povíst, no. Přemýšlím, jestli do něčeho ťukáš. Já jsem, ale škoda, že to uslyšíš. Je to slyšet. Je to takový dutý ťukání z dálky. Ťukám do podstavce od mikrofonu. Hmm. Tak se to přenáší tou konstrukcí, to ti můžu už teď říct. Ale nevadí. Mě jako takhle, mě to uklidňuje, já nevím jak diváky. Nebudu ťukat. Rozleželý, pohodlý, ne, já znám, ale to je v pořádku, já jen znám cancer chat. To, no co jsem vozila za zvuky, vypněte si to, nastavte si to, dementi. Mě, to mě ťukání nevadí, hej kámo, tohle Dead Prophetka jak zvedla ručičky. Ta asi fandí nágoru. No vypadá jak francouzka. Hej, ta je propetka lítá dost vysoko. Kámo, co to je? Ještě padá poprvé. Má hrozně obrovský ruce, to jo. Hmm. Ta bys nechtěla, aby tě nižní hladila. No, hlavně bych si připadal, že ho mám hrozně malý, kdyby mi ho hladila. To nevím. V pořádku, já to jsem nemyslel žádný, a je teď faceless taky nad zemí. Umí lítat. Ten si povyskočil, no. Ten si evidentně fandí, ale vtip, jak není ty ostatní hrdinové, koukej úplně s uvydržením, kromě Terrorblade, který mu je to úplně jedno. Je nejlepší punker je zase ten Void. Hej, ceckáči, tu fotku, co tam mají. Hej, že by Warding Duty. Teď se, zjevně se VKBčka dohadujou, jak rozmístí Vardy. Tak, no. Žádný moc. Velečky na svý hrdiny, kopoťo. Jedem. Nevím, co jsi říkal, protože jsem tomu nerozuměl. Svý hrdin. Moc převlečky na svý hrdin. Jo, nemaj no. To víš no, chudá česká Dota. Nedostávají ty sponzorský fancy setíky, very rare od výrobců jako ty té jedna týmy. Já ale jo, tenhle kapr. To nevím. To. Asi protože česká Dota komunita čítá do 10 000 lidí a není to úplně zajímavý market. To tam se mi nechce věřit. A to se mi možná ještě 5 000 lidí přidalo teď. Vycházuje z premisy, že většina lidí se aspoň jednou navštívilo na to jedno. Takže můžem si říct rozdělení rolí. Čechy, Mid, Voker. Pipa, Christmas, Supporti, Venkfla, Krystalka, Kerry, Vilík, Terrorblade, Offline, AD s Facelessem. Hej, tyjo, tahle Dead Prophetka, ta na sobě nemá moc šatu. Chcela se, aby vynikly její ruce. To opravdu vyniká, jen co je pravda. Sympatická, ale zase jako má dobrý sladěný pohyby. Taková hodně eterická. Hej kámo, mají v obě runy. Myško,
sníčnul tyho Facesovi runu. GG. Nože bylo více, než bylo třeba a nervali se. A tak, víš co. Jo, uvidíme, no. Teďka, jak tam je dvouminutový rozdíl v těch časech, tak na streamu máme pořád ještě pauzu. No, neděláš nic? To nám vadí nějakým způsobem. Zaráží mě to. Přišlo mi to, že teďka, než se něco v té hře začne dít, můžeme popromovat sponzory. Já jsem chtěl říct linky, ale tak promuj sponzory. Ne, řekni linky. No, na dolní lince momentálně máme Faceless-Voida proti Nightstalkerovi a Chaos Knightovi, s tím, že vlastně tam ještě stahuje Lion. Na midu máme Invoker a Red Prophetku. No a na horní lince je Terror Blade s Krystalkou a Venge proti Slardarovi, který tam zkouší farmit, ale Venge ho tam dost opravuje. Pípa. Sice má... Sice má jenom fouknutí. Fouknutí udělá hodně, když máš proti sobě milíka, jako foukneš, postřílíš trošku. Hej, kámo, tenhle Voker má jiný Forge Spirity. Jo, no, ano. Ten má disco, kámoši. Nejenom, že je to celý... Že to je celý... punkovej tyjo, našláplý týpek, ale ještě sebou má noslidy, který jsou taky, se oblíkají stylově. No a teď akorát, nevím, dole ten Lion asi může klidně odroumovat, protože nemyslím ani zbytečný snažit se toho Voida zabít. Takže Chaos Knight má na random ten stun. Lion má teda... Hej, na midu. O, na midu to rozjíždí velkým, jsem tam přišel ten Leon v tom invizu, ten tam na chvilku získá prostor té deprofece, ale ne je tak dlouhý, aby ona si zachránila. Byl hezký jenom od supportu, jen to hezky vyšlo, že tu linku si ukontrolovali, takže ten Terror Blade, než tam vyběhli, měl ty creepy od celý, že mohl klidu farmit a oni mohli odejít. Je stáhne teď z tu linku na ten nejbližší camp. Kontrolu, jo. Ale tak... Hele, Čechy. To jo... No... Ice, vole, teďka zachránila Čechyho. Hej, ale tady pro Petka, ona má vyšší speed, jo. Ano, ještě má fouknutí jedno, jo. A nechává si ho na jistotu. A teď... To je ona, jo. Ten Hunt se vyvedl. Tak to byl return kill. OK. Tak no, ale pořád od ní je vidíčko, že jo, a dal si jo, ale jo. Tak potěšil jí to. Dal si Voker. Voker, no. Takhle Voker byl tlustej, takže Dead Perpetka získala víc expů a goldů. Takže dobrý, no, na spodní lince není myška úplně kontestovaný tím Facelessem. Na druhou stranu ten Faceless si lází, tu je v pohodě. Tak ty offlinky se nemají vůbec špatně, ten Slardar to má trošku horší, si myslím, protože nemá takový prostor, nemá ten únik jako ten Void Core, když na Voida vysypeš nějaký kombíčko a hned z toho uskočíš, tak se ti samozřejmě vrátí ty HPčka, což ten Slardar nemá, ten je dupnout, může ujet, ale žádný velký žužo to není. Teď teda Terror Blade se možná zapojí do nějaký rotace. Ona začíná první noc. On má tu... Terror Blade nebo Nightstalker? Prvý Nightstalker. Ještě, že mi chápeš, no, no, no Kopr. Rozjíždí Slardara, to jo. Ne, dobře, nerozjíždí. Ani Lusku. Bylo celý a přichází, jak jsem říkal, ten Nightstalker. Už by to mohlo začít být zajímavý, on může zpomalit třeba tu Venge. Doběhnout ten Slardar, nicméně ona s tím svým stupem ho dokáže zastavit. Teďkon celé rozjíždí toho Slardara. Je tam stunek i hned navázání, no dobrá práce, přestože tam je Nightstalker lesíkem, tak nestihl pomoct svým kámošovi ve zbrani. No tam jako ve chvíli, kdy měl poplou tu formu, ten Terror Blade, tak ten Slardar nechtěl být nikdy poblíž, protože stačil jeden stun, no. Hej, ale, no, rozjížej tam, tohle by mohlo být zajímavý ještě.
Stalker ho zpomalil, snaží se ho doběhnout, ale on se musí stáhnout, protože dostává zbytečně velký damage. Splarda tam ale ještě stihnul doporti, dávají tu Venture Fulku, která nemá, ano, přišla i ta Dead Prophetka. Oni chtějí rozhodně dávat Vilíka, protože to je keríčko, toho se chtějí zbavovat. Krystalka nemá na to chycení, takže to se jim povede, Terrorblade. Ještě tam je schovaná ta Venge, možná ji najdou. Ne, Balanar to přeběhne. Ne, koukne se tam. Hezky tam Pipe Patio schoval, bylo. Well-played people. OK, tak dali na to docela dost. Získali aspoň 500. Tak v pořádku, ale měl jsem o to strach, protože kdyby tam nepřišla ta Dead Prophetka, tak... Protože Venge tam je schovaná, ona už si dopíjí i manu a mohli by... Ne, bohužel Nightstalker tam nezůstane. To je škoda. Ale tam ještě zkusit dát ten kill s tím Terrorbion, co to naportil. Jo, tak oni můžou... A není věc, když někdo přijde, tak můžou... A teď by mohli odrtovat a zkusit naopak zabít toho Chaos Knighta dole. No, může... Vojt už nebo... má šestku, takže ten může klidně nějaký někam naportit, může zkusit dávat killy. Ale teď možná oni běžejí ve smoku. Poběžejí na mid. No a ta depropetka je hodně u věžky, kdyby jí rozjel ten Voker nějak. Je to... No, nestíhá, ona jezdí strašně rychle, má... Ona má fázovku. Aha, ale jsou tam dva supporty, který zdrží ještě Cold Snap. Je tam teda sice Leon, ale ten se vzdaluje a nemá manu a nic, takže... Je tam i ten Sunstrike, že se to krásně vyšlo. Je, ani nepotřebovali pípu do téhle akci. Ale depropetka, on se ještě... Spustil invisibilitu. No, trochu pozdě. Nevím, jestli už to v té situaci nebylo trochu vejst. No, hlavně tam ale... byla Sentrina, takže ono by jí to nepomohlo. Ale tak... No, přímo na tom místě, takže... to beru, že netušil, no, ale... Pravděpodobně ne. Každopádně slušná práce tady. S tím zavrděným midem a tím lesem. No podle času oni tam vyhodili právě na ten invest, jo, pro jistotu. Proto. Ale tak... Nevěděli, že Čechy už... Čechy už jim měl loženou se připravuje teď koncelingem. Možná by chtěli využít to Chrona od Voida. Ale on tam face naběhne Nightstalker, ale... Naportil tam... Rozjíždím věc Voida, ten má to odskočení, teď konc by mohl vyhodit tu... Ne, oni ho změnili, zaexovali. Tohle se hezky povedlo, tyjo, vůbec nevyšla ta iniciace, jak by si přáli. No, čekáčci. Čekáči. Jo no, tak... Bylo hezky zahraný, ještě tam rozjíždějí tu pipu, takže další kill, teď konc... Ne, tak vidí, si dát ještě tu krystalku, ale... Nečekali Nightstalkera, který chtěl využít posledních zbytků první noci. A nabíhal tam ze zadu, no a... Jako přece jenom Lion má dva zizábly, no. A se stunem ještě od Chaos Knighta, který ho maxuje. Já jsem neviděl, jestli dostal dvou, tři nebo čtyři nový stun, každopádně. Zachránil ten Leon, tam dával stun, hex, to co bylo třeba. Jenom mám trošku obavu, no, to ten Vilík. Ten Vilík bude mocný, pokud ho nebudou zabíjet. Prostě kam, znaš to... ty jsi hrál s náma tu hru? Se Spirit Breakerem? Asi ne, viď? To je jedno. Boj, tam docela odvážně nahání pod věží. On už je... Myško nemá moc many s tím Chaos Knightem, takže stůl nepřipadá v úvahu. Nevím, jestli to není risk trošku, protože krystal je daleko. Hej, Voker na midu. Že by to byl smoke, no ale Voker na midu sice, ale by to byly na to pak tu Dead Prophetku, takže tohle je regulární plichta. Ale vidělali na tom 353 backupičko, to je zvláštní trochu. Jo, jasně, protože tam byl Leon, který dostal jakoby... Dostal posledně ten kill. A ono to v tom nebylo, protože jde pro petku. Rozjezd dole na Voida. Nezabil hrdina, Vander, tak v tom nebyl žádný zisk. Má i to účko. Tady tam menší miskomunikace, nevidí, jestli do toho chtějí nebo nechtějí. No. Už je tam stůl, do druhý stůl, jenom dvouvteřinovka i Sunstrike, že tenhle se nezakápne, on z toho vyskočí. Tohle je velký problém, on má ještě tu chrono, takže Chaos Knight by měl 100% chcípnout.
Slardara už tam asi hledat nebudou, ne, budou, jo, oni ho tam ne. Dokonce i najdou. Ne, tenhle ten pustík zachránil, on tam sice stihnul vyhodit tu chrono, ale oni nějak nezužitkujou, naopak Invoker tam ještě zaběhl. Tohle to byla markantní chyba, ten už tam nechtěl bejt, vůbec tam nechtěl bejt. Ta krystalka má šestku, takže ona tam vykástí to účko, vykástí ho klidně celý, dává. No moc nedává, teda že na to koukám, a Leon na to taky neskape, jejeje. Takže Leon alespoň zachránil teda Invokera, ale za cenu svého života. No tak Terrorblade vůbec zkusí dát té dvojkou, víš. No, Terrorblade nečeká, jede to jo. Tam defenzivní port už od toho Chaos Knighta. Chaos Knight teďka si myslím, že s ním ještě nechce prát úplně. Blade ale ještě nemá šestku. Oni ale neví. No ale tak, tyjo kámo. No, t- je to takový vlažně agresivní, tyjo. No tak víš co. Jsou supporti, supporti Dairo teďka má venku Spiritka Invis. Že by mohla jít zkusit, zkusit na toho Chaos Knighta s Vilíkem. Tak ale už tam běží, je tyjo, zajímavý, jak tam to. Dohodlí. On viděli, no, oni viděli, že zmizela ta runa, takže No, ale tohle to asi úplně nevyjde. Sice čtyřvteřinový stůn. Je verdě, on má docela hezký štěstí, ještě Lani tam přišel, takže tenhle ten kill nakonec nevyjde. Nečekal jsem, že to Myško přežije. No, to by bylo, ale Lani by byl nejvíc solty, protože klikal tomu Chaos Knightovi, že vzal, že vzala Venga runu. A že má Invis. On má ten Stout Shield, má Helm of Iron Will. Má tredu, takže on to vydrží, no. 11 armoru, 12 HPček. A my tu no, zase to přichází ve smouku krystalka Svenge, takže Dead Prophetka bude mít za chvilku zase problémy. Už tam přichází Cold Snap, ten nevyšlo to úplně, jak by si přáli teďkonc. Tohle to bylo trošku zbrklá, možná iniciace, možná si chtěli trošku týho počkat, ještě tam Balanar najde tu krystalku, ale on se tam nemůže rvát, on je tam ten Terror Blade. Tak oni celkově. Jo, nevím jestli chtějí, jakože Vilík farmí les to jako beru, ale bych chtěl asi se zbytkem trochu tlačit na ty věžky. Jo, ale zatím ani jedna ta strana není moc přesvědčivá, jo. No, tak víš co, je to bylo jednička, tohle jako je hra, ve který, když tým vypneš, tak už se ti to bude špatně zvracet zpátky, když ten druhý tým neudělá chybu. Ale teď ale, teď Sardar jasný, Ruska Sardar má díku, to znamená on skáče na krystalku. Ale si jede z klifu tam, kdy vodnu, takže ví, že o něm nevidí. Okay, je tam je učko, to báče, budou chtít jít možná i pod tu věž. Kašlo na to, tyjo. Oba týmy hrajou nesmírně opatrně. To tak no, ty BO jedničky budou takový trošku mít pomalejší start a pak se obávám, že rychlej konec. Ok, jde to Petka za pauzičko. Oni budou chtít pušnout si tu té jedničku, chtějí to využít. Mají tam připravené všechno, co můžou. Sardar už je tam nastartovaný, takže kamu Sardare musí skočit, pojď. Blbý je ale, že na horní lince tam rozjíždí Terrorblade a velice rychle pušuje tu T2, takže dokonce rychleji seš na tom midu, takže to je nepříjemný. Když tam naportil Chaos, ten to nezachránil. On se Terrorblade si vzal tu věž na tom midu. Je chrono, takže tam rozjedou toho Nightstalkera. Tento, ne, nepřežije. Chtěl jsem říct, že to přežije, ale krystalka se postarala o to, aby neutekl. Tak, by to, tenhle trade Nightstalkera, ta dvojková věž za tři čtvrtě tajničkový věž a teď možná za tajničkou věž. No, myslím, že není to úplně nejlepší trade. BKBčka by to měli zvlášť, protože ještě navíc, jak strašně dlouho stáli na tom midu, než teda se rozhodli, jestli pušou tu věž nebo budou moc někoho rozjet, no. No, rozjeli tam teďkon Spaces Voida, Sladal hezky skočil do dupnutí na dva, bohužel dostává za to pěkný poniž, krystalka tam sněží, jak jenom může. Ještě tam dohánějí Dead Prophetku, ne, kašlou na ní, oni by ji nedohnali. Tohle to bylo aspoň malý zarosti učinění. Přišel se tam podívat pan Vilík. A ok, že kámo, tady toho týpka nebudem honit, popušujem. A Voker už portí na spot a teď si vezmu tu poslední té jedničku. Možná, že zkusí nějaký push dál.
No, OK, já mám pocit, že ceckáči spokojený a... No, tak oni hrajou aktivně a agresivně a vycházím to líp než tím Blacking Bar, který není zase tak agresivní, nebo mě přijde, že nejsou jako, jako přesvědčivý v té svíře, nevím, jestli jako čekají a farmí. Tak teď zastavil Chalice Knight Armletu, možná, že se bude moc a chtít víc prát. Za chvíli začne noc, to ještě by potřebovali pár minut. Už je, noc je. 4 p.m. Podle mě ale zatím ne. Tam máš ikonku měsíčku. Začne no, den. Tak... Nevím. To nevíš. Prostě podle... OK. Jo, tak protože mě to psalo špatný čas. Dobře, souhlasím s tebou. Hej, ale tam jsou připravený ve smoku teď. Jsou připravený ve smoku, je to tak. Balonar to čeknul, ale... Myslím si, že teď se ukáže, že ten... Ale oni to budou 4 na 5, protože Vilík ten bude pušovat té dvojkovou věž. Kolik... Ale Vojt má chrono, jsou pod vlastní věží. Uvidíme, jak tohle to vyjde, jo. Mají tam krystalu. Ale má to účko taky připravený, takže tam by mohla být nějaká hezká akce, ale oni na to zjevně kašlou. Ne, Vilík mezi ním svorně pušuje té dvojku na midu, kterou zatím docela dává. A zase, jo, oni nevyužijou, nebo nevyužijou. Oni nedají ani tu T2, tyjo, a přitom T2 na midu padá, tam je ten hrdina sám, to je na tom nejhorší, tyjo. Je tam chrono, podvedl se chytit Slardara, ten dostává nesmírný damage, ten tam i skape, Dead Prophet se skončil to úško, ta už se s ním rozhodně nechce rvát a se musí stáhnout po co již, blbý, že ta věž moc HPček nemá. Vojta mi přiskakuje, hledá i tam, je, má tam i zbytek týmu a Dead Prophetka je tam sama, kým musel hned odportit. No, to vůbec nevychází Blacking Bar tak, jak by si přáli, to jo. Myslím si, že... Nejsem si jistý, co Blacking Bar spasí, protože ten Chaos Knight má o 4000 nižší net worth, než má ten Terror Blade a ten Chaos Knight má nižší net worth, než ten Faceless Softlinky, jako. A ta Dead Propetka zběru, o tom jako nemluvím, kolik je za tím voukrem. Takže tam bude jiný spike na grafech. 10 000 v 18. minutě. Myslím si, že na to neexistuje zázrak, jako kterým BKB. A tak jako změnit se může ještě spoustu věcí, jo. Rozhodně teďkonc mají ceckáči Apprehend a daří se jim a využívají toho. Tak jo, ale oni nemají... My jsme to viděli. Fakt si, kde jako mohli iniciovat, tak stejně byli opatrný. Hej, ta DPPtka furt nemá, jí chybí sobě maska do toho EU. No. Vouker ten má mideskou telebotu, bubny a v podstatě rozjetý agáč. Takže Vouker. Vouker to je pán na pohodu. Vylík, tyjo, Manta. Káči, teď počkají, tyjo, až bude mít Vojt zase účko a budou dál asi pushovat, protože nemají důvod, proč ne. Posledou Blacking Bar zkusit na tu horní linku, kde zase bude účko. Rozjíždějí tam konečně Vylíka, tohle by se mohlo vypadit, protože on má účko. Svične si ty HPčka s tím Slardarem, toho zachrání. No a už tam má i zase zbytek týmu a oni budou chtít pushovat, teď konc můžou. Je, jen tak mezi náma, jo. Teď byl fail dead pro petky, protože ona Silence dala přesně asi 0,2 vteřiny po tom, co se to, ten teror vysekal z nejhoršího. No. Blbý. I to se stává, ale tak... Já tak Leon, tyjo, a to, že je to support, tak má díku. Má díku a bodku zelenou, takže Blan docela, ten na to není tak smutně, no, ten Balanár něco má hůř a Troll Bait nesmírně rychle farmí, to není a hrozně se to Blacking Bar nebude líbit, protože první tři v networku jsou, jak už si říkal, Troll Bait, Invoker a Void. Je dobrý, tyjo. Hej, jako nemají oni teďka, tak by mohli leda zkusit a zase jim se těžko běhá někam ve smouku, když nikoho nevidějí, ale já nevěřím tomu, že teď ten Chaos Knight dokáže nějak přefarmit toho Terrorblade.
OK. Teď se... mají výhodu, že mají účko na Netherfet, se můžou zkusit pušnout to horní věž. Terrorblade, ne, Terrorblade, akorát mu došlo to účko. Oni přijde o tu spodní té dvojku zase. Podaří. Tyhle ty trady, tyjo... to je smutný, to, to jsou trady jak vietnamský tržnici, tyjo. Obchoduješ, ale nevyhráváš. Rozjeli ale zase veliká, ten má připravený účko, uvidíme, jestli teď se podaří něco. Že tam i krystalka, je tam i ta Menge. Ne, krásná chrono na tři, tohle co se povedlo, ještě tam přichází účko od té krystalky, to tam celý vysněží. Ale všichni utíkají, ne, dobře, Slardar to nepřežije nakonec, to je jediný štěstí. Krásný čtyřsteřinový stun, bohužel na Ilusku, to se taky stává. Rozjíždí tam tu Dead Prophetku, ta sice si saje, Leon to ještě vyžere toho Voida, ale to je tak celý, uskočí si. Ne, tohle nejsou dobrý tady. A zase tu věž nedali. Prohráli fight, nedali věž, jediný štět, no a dole ta věž má jedno HPčko, tyjo. Jedno, tak, slovy jedno, číslíčkem jedno, tak který čím z... jedno, pár mi potřeba. Který z těch creepů bude takový bojovník, že doběhne k věži, vyignoruje ten katapult a střelí do ní ten hit? Který si musí odběhnout, že by pizza time, jako takhle, asi nemyslím, že to je v principu v opiku, nebo v hrdinech, ale mám pocit, že se skáči mají jako o trochu lepší teamplay a rozhodnutí toho, jestli ty fighty začínají nebo ne a co v nich pak dělají. Tak oni jsou akčnější a udávají ve skutečnosti tempo té hry. Ty Backing Bar přijdou vždycky k věži, zapnou účko, Dead Prophetky a čekají, co se stane. No a co se stane? Pomřou většinou. Pomřou, nedají věž, přijdou o věž. To je momentálně pattern posledních 20 minut, jo. Jo, ono to začalo, ale už ještě když ta hra byla relativně vyrovnaná, byli BKB na midu, u té první věžky, tam prostě stál nějakou dobu Slardar připravený s Nightstalkerem. A Slardar měl díku a už asi minutu předtím si označili, že on skáče na krystalku. Ale on v principu čekal, jestli uvidí to, že kolik jakoby těch hrdinů tam je a čekal tam tak dlouho, až tam byli ty hrdinové všichni, jako samozřejmě. Ale to je ono, oni neudávají tempo té hry a nechávají si. Podávají se prostě tempu, který udávají. Ceckáči a to doplácej. Jaká mu pípa má Adrenaline, ty bo... Ta chvíli, no, necuješ ty, tak prostě... Bude iniciovat druhý tým a vždycky vyhrá nebo vyhrává. Větší šanci má vždycky tým, který iniciuje, protože je ve výhodě. On si rozhodne kdy, on si rozhodne jak. Já to prostě, oni mají díku na Lionovi, díku na Slardarovi. Teďka teda až v téhle akci měli EU na tý Dead Prophetce, který na chvíli zachránil, ale... A druhý tým má jenom... Face svůj dá s díkou, takže OK. Jako, a dobře, mají pipu, Sedlence má se swapem, ale ten teďka použil, až když chaseovali ty hrdiny, znamená, že to není ten, spell, kterým iniciujou a oni vlastně teď tu akci nahoře rozjeli tím, že skočil Slardar. Slardar tam skočil, no ale blbý je, že oni nikoho rychle neabusnou nukama. Oni tam skočí a nikdy nezabijou toho Terrorblade'a. No pak tam přiběhne Chrono, Sunstrikey, Swapy, stuny, Vánice, Freezing Field, je to Freezing Field, ten Void, teď teda má Vladimíra, má Leon Porta, by mohl aspoň denynout tu té dvojku dole, stejně tak Nightstalker nemá. Nemá nikdo nic, ne? To nic, no, on dole na té lince, jak je tam s creepama. Jako teď chvíli, Mekaťák, takže tam jsou ve výhodě, než, oni tam mají chance to deny, no. Než přijde další vlna, tak to asi ubrání defenzivně. Ale by to zkusit. Takže pauzička nebude zbytečně dlouhá. Hej, to mohli skoro dojet bez Christmasa, ne? Jak by tuhle fázi hry pojmenovali Japonci teď jako? Kdyby tady s náma hráli Kawaii 5, který se bohužel neprobojovali do... To nevím. Aka rozbíječi.
říct? Hej, to ti můžu říct, tady Fenste, nebo máš, protože máš strašně modrý nick v chatu. Kdy Flyover a Necrorizers? Příští neděli? Nebo sobotu? Každopádně příští víkend. Se bude hrát finále toho upper bracketu na té lance. Takže... Tolik k tvý otázce. Já se bude hrát v Alza Gaming Roomu. Centru. Centru? Hmm. Tak centru, no. Máme tady přestávku. Pojďme si říct něco o našich sponzorech. Zase. A je to tak. Hej kámo, no. Failí, jestli jsi za 20 minut neviděl ani jeden graf, tak zpropásnul 4, takže co ti na to mám říct, kámo? Buď to se na to do toho musíš koukat a nebo nepsat nic do chatu. A ne, ať si píše, to už je. A tak stejně si teďka nemám s kým povídat, víš co? To si můžeš povídat, to... já se mu nepovídám, či co? Ne, dobře, je pravda, že tady koukám na nějaký video na YouTube. Ale už jsem ho viděl, už tady píšou, ne, dobře, tak Tulex to není. Tak počkáme ještě na pana Tulexe. Doufám, že tam vymýšlí nějakou kvalitní strategii, jak obrátit nezdárnou situaci, která se ví pro... Píšel si kámo na Skypeu s Ice Frogem a jsem se zjistil, že tam přece jenom není nějaký cheat. Nějaký cheat, který funguje, když máš vyplý v lobičku cheaty. Rychlej fast, tož by potřebovali. Je tak, kdyby každému tomu hrdinovi dali insta buyback, který nesmaže cooldown a natočili mu 20k goldu, si myslím, že by se mohli solidně poprat. Tak to už by bylo zase rape, tyjo, ale stejně. Já nevím, já si nejsem jistý, jestli i tak by ten fight BKB neprohráli, mám pocit, že... Ne, jako počkej, víš co, vezmeme si to opravdu logicky. Ano, Vilík teďkonc je na farmenej, má toho mraky, no dobře, má mantu, má Dragonlensu, má Tredu, má Ring of Aquila, tečka. Má výhodu, že s jeho účkem může kdykoliv svatnout a někoho pěkně podívat. Na druhou stranu, na druhé straně má Leona, který má Stun, Hex, mají Slardara, Stun, mají Chaos Knighta, Stun, mají Dead Prophetku, Silence a mají Bannera, Silence. Oni mají všechno, co potřebují na to, aby ho zabili. Nepotřebují na to úplně všechno. Něco z toho můžou investovat do Invokera, po případě do té krystalky. Ta šance tam je, jenom se to musí hezky uskutečnit a správně provést. Já s tebou souhlasím, že mají všechno, co potřebují, aby ho zabili, ale zatím historie téhle hry nám potvrzuje, že se to nedaří úplně dobře. Protože mohl bys na to říct, že ceckáči mají všechno, co potřebují na to, aby ho zachránil. Já teď on portí, on už... Lík ten prostě teďka už bude lítat. On prostě farmí, dole chtěl... Jo, Čechy si došel pro tu, víš. Došel se za mnou. Yes. Bez stresu. On má telebotu, takže... Pro ně je to snadný tohleto si získat. Ještě tam pofarmí nějaký creepky. Jako jo, neříkám, že teďkon z Blacking Bar budu mít snadný, ale ta šance tam furt je. Stačí jenom, když... No, provádět nějakou iniciaci oni, ty, aby nespoléhali prostě na Dead Prophetka, že má nějaký účel. A koukni se, zase to samý, jo, oni se připravou dole. Tam farmí se Slardarem a co? Budou chtít zase pušovat tu horní linku, myslíš, že se jim podaří, že teď dají do toho půlku HPček, ty. Jenže víš co, to je přesně ono. Jediný moment, kdyby mohli něco udělat, tak oni by se snažili dofarmit ten jako tu propast, kterou všichni ti hrdinové mají. No ale blbý je, že samozřejmě ceckáči jim jako utíkají asi o trochu rychlejc. Takže ten graf má pořád sestupující tendenci a nemyslím si, že to je legitimní strategie v tuhle chvíli už. OK, jako zbořit tu věž by jim jako boostlo netvor celého týmu, no ale oni jako za tu půlku nejdou. Oni jako cítí, že vlastně nejsou odvážní, aby šli za půlku, teď tam Chaos Knight, ne, ani Chaos Knight se neodváží do toho lesa. Nebo? No, Chaos Knight se odvážil. Teda tak teď, aby ho nestrestal Walker. Hej, ale teď Walker. Walker nejde. OK, Walker nejde a jsi tam jednou to creepami daskou. Hej, nevím kluci, tak... Jedem dál, už doufám, že už se kryptonovci staví proti Erines. Aby jsme pak navázeli rovnou.
Dávám téhle hře 7 minut. Málo. No, chtěl jsem říct 5, ale přišlo mi to přehnaný. Zbytečně negativní, to jo. Se ještě protáhne, to máme ještě 40 minut. Ty krásný hry. Oni prostě dřív nebo později. Buď to někoho zabijou, anebo se na farmějí tak, že prostě půjdou v pěti a toho Terrorblade v té formě nebude mít kdo kontestovat. Ale budou. Jo, čum. Tam jsou tři iluze a ten Balanár s nima nevyhrává, to si můžem říct. A, ty iluze jsou náročné. A to kámo, jako on má Mantu a Dragonlance, jo, takže nemá žádný. Já myslím, že on ho Vigen tam bude spamovat. Spamovat ty kopie. No, Vylík to zřejmě pušuje. Já, víš co, jo, Vylík sám, Radiantless, farmí a pušuje. Zbytek týmu. Ne, on už má i Eye of Skadit, jo. A... Hmm? Jo, tak... dobře no, zhoršuje se to pro ně. 16, takže ho stojí účku 0 many a má 40 vteřin cooldown. Hmm? Tak teďka, kdyby byl BKB, tak si dám nějaký dosažitelný objektivy, ať odejdu se styčenou hlavou. Třeba zabít znovu Vylíka. To jsou docela velký slova, tyjo, zabít Vylíka teď konc. Tak když za to obětuješ všechny hrdiny, tak by to mohlo být. Jakože by si dali on-limit jedna lépe. Ej, kámo, jenže on má 2300 HPček, to je no šance. Vlastně ten, kdyby byl někde sám, tak OK, kdyby tam byl chaos. Hej, kuci, ale líbí se mi, že prostě ceckáči jsou si vědomí toho, že to bylo jednička přece jenom. Takže se ti nechce stát, že při nějakém pushy high groundu někdo failne a zemřeš. Já ten pípat, jo, plate mail. Já tam jako reálně, i když věřím, ej, Chrysam jedenka má díku. Voker má díku, znamená, že zatímco byly chvíle, kdy v principu jediná iniciace ceckáčů byl faceless s chronou díkou. Tak teď už je chvíle, kdy těch dík tam je docela hodně. No. Oni ten Aegis si vzal... ...poukrat, jo. Hm? Tak Velík věří, že to pomačka. Když to baitnou na Vokera. On jako... Voker taky, jak má ten agáč, bubny, tak je docela tlustý. Dead Prophetka si posála tu Lilusku, bohužel tam už přišla druhá, která tam zase farmí tu linku. Invoker se rozhodl, že si vezme tu věž na midu, což se úplně teda nepovedlo, ale zničil ji, což je plně důležitý. Teď už mají teda přístup do báze, mají Aegis, takže mají ideální podmínky na to vyrazit na high ground. Tam je srocujou ve všech pěti, takže teď si přijde ta pravá chvíle, uvidíme, jak se s tím teď s Blacking Bard poperou. Tam máme Ilusky. No, oni tam hrozně nakládají, jo. Vojt je připravený, oni si na něj klikají, oni o něm vědějí, musí si to pohlídat, nesmí tohle to prostě podělat teď konc. Přichází tam Myško velice statečně, já myslím si, že by měl docela štěstí, že tam na něj nerozjeli žádnou iniciaci. Věžka je role. Jo, kluci, jestli chcete bránit, tak byste měli začít, protože vám padá právě jeden Rax a teď přichází druhý. Tohle to je hrozně smutný. Slardar to konečně rozšoupnul. Zkusil toho Vylíka, je to ten správný vlík, že jo? Je to ten správný vlík. Aspoň, že tak, jo. Dole to rozjíždět, Profetka, že se nám rozjel konečně fight, Void přežije, ten úskočí. Ne, Slardar je dole, Chaos je dole, tohle to je neštěstí, hrozný neštěstí. Ještě tam nahání tu Dead Profetku, tam má si zaplý účko, ale to teď zdá se nikoho vůbec nezajímá. Dead Profetka se snaží, ne, už má stůn, chycení, ona se zvedne, je tam i tam chrono na dva projistu. Jsou tam první výkupy, je to Chaos, který tam zkusí chytit toho faceless voida. Ty brďo, svapí kerskej od Venger, sice to nezachrání, ale získal dost času na to, aby tam podělala ta krystalka tím účkem. Další dva výkupy. Strana je dole, oni pokračují v tom puši. Slardar teďkonc ne, neunikne. Lion neunikne, Balanar se ještě vykoupil, jdou tam, Pygani se tam zhruje na Invoker, ale ví oni o tom, že má Aegis. Co zjistíme, až se tam narodí znovu.
Hej, Terrorblade má za 10 zase účko, oni můžou klidně pokračovat dál, tyjo. Já ti to řeknu, to je, co se trochu blbíje, že Terrorblade má network, který je 2,5x vyšší než nejvyšší network, tyjo, jde pro petky. 2,5x, ne. No tak kámo. 21 tisíc. No, proti 8,5, tak 16,4. No kámo, no, dobře, to jsi viděl. Sorry, jsem dement. No, nicméně... Raid tam pokračuje zuřivě dál, tyjo. Blík má za 44 zase účko, který z něj teď sice vytáhli, ale... Jemu to může být jedno, on se tam prostě stojí, pushuje. Než oni se odváží k tomu, aby mu dali nějaký damage, tak on zase se bude mít cooldown. Dobře, teď přišla hezká zajímavá iniciace od Sladara. Dobrý stunek, přichází tam port, uvidíme. Teďkonc, jestli chtějí zabít Blíka, tak teď je ta chvíle. Povedlo se. Dobrá práce, Blackingbore. Sice vás to stálo dvě strany, ale to nevadí. Ještě je tam Invoker. Invoker má pořád ten Aegis, má 6000 teďkonc v kapse. On o ně pravděpodobně nepřijde, spíš tam teďkonc možná asi umře ten Slardar. Jo, je to tak, umře. Ještě je tam Chaos Knight. Pro něj se ještě vrátí. O, krásný svapíček. Ty vybrdio, to je... Tak zabili Terrorblade a pomohli, aby Voker ho dohnal netvortu těma killama. Ale viděli na tom 4100, no blbý je, že už nemají... No, dobře, kdyby na to viděli 4000 a udrželi si bázek, tak je to fajn, tyjo, ale dobře, Deadbro hetka, tohle, tyjo. Všichni, jo. GG. Je to tak. Tohle to bylo velice rychlý a... Kámo, cože, jaká no, predikce tyjo. 30. minuty konec hry? Po 18.4 jsem to netrefil. No, tak vidíš. Jupí, přemýšlím, zapnul jsem trubky. Zapnul. No, tohle... No, jako OK, tohle je jedna z těch her. Ne, tak Walker vytvořil space. Já bych klidně řekl, že MVP je ten Terror, který zahrál to, co měl zahrát. Ale ty mu to umožnil samozřejmě. Velík prokázal, že má smysl na něj občas čekat. Já jako jo, smysl to mělo, tyjo, ale... Nevím, je mi... Blacking Baru fakt líto teďkon. Jako, dobře, líto. Hrajou to oni a jestli za to někdo může, tak si to můžou sami, jo. Potom žádná vyhrát má ten nejlepší, ale to on si přišel jako zbytečný rape, tyjo, nebo A to ani nebyl rape, to bylo tak jako... Já nevím. Byl to rape. To byl takový opatrný rape, tohle bylo takový opatrný znásilnění.